Sakra. Zase jsem si zapomněl ten klíč. Opa. Počkej, ono už se natáčí. Ne, Mina? Tak mohli bychom začít. Tak co by vám chtěl pro začátek říct? Dejte z klíč, že mám můj suzí. A kde zase je? No to je jedno. No to je jedno. No asi říká si, co tohle je. No, je to takový pohledání, nepovedený cosplay z doktora Wu, 10. doktora. Možná se někteří trochu pozorovat to zvláště, že mám plek, ale jinak to je vůbec neidentický. Normálně má hnědej nebo modelový. Tohle by mělo být normální plášť, ale jak se někteří poznali, vychtřejší, je to župan. Bond. James Bond. Senior Junior. No tak abych se vám představil. Já jsem prosím zkáza. Ne, že bys něco sobě myslel, ale kam přijdu, tam všechno poseru. Takže tak. Jo, kde je tohle? Pozvracame. Doufám, že vám nevadí, že sedím. Mně teda aspoň ne, mně by se nechtělo celou dobu stát. Bylo by to blbý. Jo, a proč jsem tak oblečený? No jednoduše. Nemyslíte si, že jsem se jen tak kvůli nějakému vlogu jen tak nefintil. No, byl jsem na rozloučení vlastně s naší třídou. Ano, udělal jsem dátou třídu. Ano, jsem velký kluk, já vím, děkuji. Mohl bych možná ještě říct, proč teda ta zkáza. Takže od příštího roku všichni, co žijete v okolí Brna, doporučuji od pondělka do pátka se vyhýbat celému okolí Brna. Proč? Jsem si přijmout na jednu školu, kterou můžu odpálit. Proč ne? Je to zdarma. Kdo by měl si platit za odpálení školy? No. Počkat. Jo, aha, ty škody. No tak pokud už nebudu žít, což je pravděpodobné, tak nebudu ani platit. Akorát co rodiče. No nic. Mě už to nebaví, přesvědču se. Cože? Moc volný. To jako vadí, že jsi z běžel? No dobře, počkejte. Lepší? OK, děkuji. Budu pokračovat. Přejdeme tématu. Proč natáčím z nudy? Tak teďka začaly prázdniny, mám takový z volných dnů, natáčení mě baví. I jak kdy? A myslím, že by to nemusel být špatný nápad. Ano, možná jsem už někdy viděl. Jsem takový přelétavý, by se dalo říct, jo? Tak, jak bych to řekl, vždycky něco slíbím a pak to nedodržím. Celý já. Ano. A mně to je jedno. No, dobře, není, o ničeho nevydržím, ale to není to hlavní. Prostě jsem si řekl, že budu zase jen tak natáčet, vezmu to trochu profesionálněji
a uvidíme, jak to dopadne. Ale nemyslete si, že budu nějak pravidelně nahrávat. A každou chvíli můžu skončit. Třeba je to moje první video, třeba je to... Tady je to moje první video, ano. Poslední video, to víme. A nebo je tohle můj legendární začátek. Ne, nic se nenalhávejme. Ne. Já vím, je to bude naprostý propadák, ať se budu snažit, jak chci. Je mi to jedno, dělám to for fun. A co jsem vůbec chtěl natáčet? No. Mám vážně pěkný strop. Takový dřevěný. To byl vtip. Takže chtěl bych asi točit jen tak vlogy s nějakými novými tématama a dostal jsem takový menší nápad, nevím, jestli to už někde bylo, ale že bych se mohl natáčet takový doporučení nebo typy seriálů. Prostě jsem tam popsal, řekl tomu pár věcí, něco tomu doporučil a tak, hodil pár odkazů a možná by to mohlo být populární. Třeba mě napadlo, že jsem začal doktorem Wu nebo tak, to s nimi oblíbenýma. Já tak strašně mám rád seriály. Prostě do něčeho se zažiju a dodívám se na to během chvilky. No dobře, chvilky. Samozřejmě, že na něco, co má přes 24 hodin, se můžu dodívat za den. To by bylo nelogické. Leda, že by... Co to je? No, zase jen prolítá. A nebo dělat recenze na anime. Nebo recenze taky doporučovat, ale hele, to není nápad. Špatný nápad jsem recenze. To je ten klíč. A tady je to všechno nasáčkovaný. Jako... Myslím to anime. A seriály. Filmy a... Nic jste neslyšeli. Můžu pokračovat. A proč takhle natáčím, jako v takovém zavřeném prostoru? Protože je to můj pokoj a nemám tuhle, kde bych mohl natáčet. Možná je to někam ven, ale nemám čím. Měl jsem jenom mobil, 5 megapixelů, samozřejmě jsem je rozbil. Prostě mám tak nahoru. Prostě mám sexy strop. To byste museli vidět. Ano, vím, moc jsme se to nedověděli, ale to je jedno. To bude asi konec. Sayonara.